50 let. No, protože jsme tady byli před pár hodinama, tak tady nebyl nikdo, tady bylo úplně pusto, prázdno. A znova opakuju, a hnulo to se mnou, že tady zaprvé. Sláva H plus Z, to je přirozený slovo, se tak vždycky byl Hansel Kapr. A teďka nevím, jak se stalo, že, no, asi možná. Ale je tam pořád Hansel Zikmund, takže to je. Až my, když jsme odjížděli, to mám prozradit, když jsme odjížděli do Asie, tak jsme změnili pořadí. Vzniklo to tak, že vyšel tzv. Modrý slovník českých a slovenských spisovatelů. A tam bylo Hanzelka, tam byl dlouhý sloupec, a pod Zikmund byl odkaz Vis Hanzelka. Takže se Jirka Hanzelka naštval a říká, teďka jim zamotáme šiškou. Uděláme pořadí do Asie obráceně. Všechny filmy, které jsme natočili v Asii, byly pod Z plus H, ale protože ta firma už, musím mít tak krásný dál těma modrýma očičkama, ta firma H plus Z byla tak zajetá, a bylo to jako, víme tomu, Voskovec a Verich, nikdo neřekl Verich a Voskovec, tak jsme vešli do dějin jako Hanzelka Zikmund. A je to. Jinak já vám musím prozradit, že když jsme tady byli v 9 ráno, tak jsme právě nikdy nikdo bylo tady prázdno a říkám, pane Zikmunde, co to s vámi dělá? Téměř na hodinu přesně 65 let. Pan Zikmund říká, dohromady nic. To se mnou nedělá. Jako, já už jsem o tom tolikrát mluvil, že mě to ani nebere a já jsem si v duchu říkal, však počkejte po obědě. To není možný, aby to s váma nic neudělalo. A tak jsme se spíš bavili o, jako, o příběhu tady toho parku a ještě předválečnýma historkama, když tady byl tehdy malý Mireček třeba s tátou a prostě povídali si. A teďka už to není možný, aby člověku se ty vzpomínky nezačaly honit hlavou. Patrně nikdo z vás nevíte, možná, že někdo, ale pochybuju, že tady v těch místech, kde tady čteme hlavní nádraží, tomu se vždycky říkalo Vilzoňák. A bylo tady krásné jezírko, tam, co teďka jsou, vy to víte, s labutěma. Podívejte se, já jsem vás tady fotil v tom 59. To je úžasný. To jsem byl ještě, to mi bylo asi 14 let. 14 let, a to vy jste ve 14 jsem, ano, fotil. No. A jenom Foyklander, taky to není moc povedený. No. Máte o toho dubl? Já mám ještě divoků, teď je to v Africe nebo v jiných planetárií, takže já si vás nesmírně vážím, že jste jedna správná česká Amazonka. Takže... Děkuji. Tak jo, tam podpis? To tam taky nechte. To patří k tomu, aby se to dalo identifikovat. Takže mám toho plné ruce. Já vám budu držet, budu vám dělat držáka. Někdo, abych mohl, kdo máte. Já jestli takhle vám budu dát. Požádal autograf. Velice rád. Když vojenský generální guvernér říkal, ne pánové, nalodíte v Tripoli a pojedete Tatrou až do Alexandrie. My jsme to odmítli a odměna za to byla naříznutá hadička brzdného vedení a naštípnuté lanko ruční brzdy. Tady jsme rozsekali auták, tady to vidíte. Takže já jsem potom Vojtovi napsal vlastně takové výzum, aby tu cestu ze Sirte do Alexandrie absolvoval za nás. Vojto, kdy? Až bude ta Tatra hotová. Až bude ta Tatra hotová. Takže pospěšte si. Doufám, že ještě mám. Trošku. Tatra 80. To je taková nová historka, víte? No. Takže k tomu doplníme. Tady ještě podpis Jirku. Tam ještě byl takový doplněk, ale... Učte mi něco, nějakou knižku. Tady, děkuju.